Vítejte u dalšího dílu, čtvrtý, duch a koupaliště. Je to tak, že panenka Moxie Girl se půjde koupat na koupaliště a duch hodný promění v mořskou panu. Takže teď. Já se těším na ducha a ještě víc, že se vykoupu. Takže panenka se zatím převlíká a duch zatím posílá takový mraky, který rozvířejí vodu, aby se mohla koupat a proměnit jí zároveň v mořskou panu. Takže panenka se ještě pořád převlíká a my rozvěřujeme vodu. Spíš duch, no. Já už se konečně můžu jít koupat. Tak jdu na to. Máš české nějaké přání? Duchu, moc bych si přála, abych byla teď chvilku mořská pana, protože se mi v té vodě tak strašně líbí. Tak jak si přeješ? Napočítám do 3 a proměníš se v víru. 1, 2, 3. Tak jsi spokojená? Tak super, duchu, díky, to je úplně úžasný. Já se jdu zaplavat. Tak. Ty brdě. Už se začíná stmívat. Ty brdě, asi už půjdu domů. No nemůžeš, jsi mořská pana. Už se začíná fakt stmívat. Asi fakt už půjdu domů. Ty brďo, už je tma. Ty brďo, Svítí ti ploutech, víš to? A jo? Ty brďo, jak to dělám? Asi když je tma. Duchu, já už nechci mít tu pitomou ploutev. Chceš se zpátky proměnit v panenku? Jo. Ale musím napočítat do 3. 1, 2 a 3 je 1. Víš, moc duchu, je to zase prima. A teď se jdu potápět. Řekni to ještě jednou. A co? Co jste ti řekla, že mi děkuji? Jo, děkuji ti. Děkuji ti moc krát, já tě neslyšel. Aha. A teď já rozsvítím, protože se začíná zase rozsvěcet. Rozsmívat. Takže mne to... Dobře, duchu. To je krásné. Už se rozsvítilo. Děkuji ti moc, duchu. A teď vám dám... Tak rozhazujeme. No, mráčci, rozhazujte pořádně, ať to děti potom uvidí. To je taková krása. A teď mám pro děti zvláštní věc. Přestaňte házet hvězdičky. Teď tam dáme pro děti gumičky, aby nám řekli a napsali na náš e-mail nebo Facebook. A nebo do komentářů. Kolik je tady gumiček. Takže padá. A děti, podívejte. A 1 bonusová. Já tam dám ještě 1 bonusku. A já vám něco řeknu, děti. Vždycky vám sem dám 1 bonusovou. Předtím to nebylo. Teď to je. Dál jsem mám 2 bonusové. Tak počítejte, děti, dokud na to máte čas. Tak.
Ježiš. A já už musím jít spát. Tak ahoj, u příštího dílu. Ahoj. Příště.